Ty vidíš, ne? Dobrý večer, vítám vás na mojí vernisáži. Ti, co tady byli už loni, tak vědí, že už je to moje druhá výstava v těchto prostorách. Ta první se jmenovala Ruiny a tahle se jmenuje Kouzlo opuštění. V podstatě zdánlivě jiný téma, ale v podstatě stejný. Jsou to všechny ty opuštěné věci, které si zaslouží furt ještě naši pozornost. Já vám jenom zhruba řeknu, co kde tady najdete, a pak už si to nějak sami s vínečkem vychutnejte. Takže tady v tom prostoru, to je Česká republika, to je oblast Sudet tohle. Kostel ve Skocích se zachoval jenom díky tomu, že tam měla ruská armáda muniční sklad. V podstatě baroko, který zůstal dneska v Jasi. Můj oblíbený kostel duchu nemohl jsem vynechat. Musel jsem po druhé, ale do ní byla jenom jedna fotka. Podivu. Tam ještě jsou další duchové a zbytek duchu je pak tady ještě v knize. Tabrek na hlednutí, tam je dost ještě věcí kolem. Tady ta sekce pravá a vlevo ode mě, to je Polsko. To je nějaký bývalý ozdravování, něco takového. V podstatě Urbex, opuštěno dneska. A tamhle v tom prostoru jsou Soví hory, což jsou pozůstatky vlastně Hitlerových továren, které se pod tím kopaly a těch věcí, co zůstaly nad tím. Nahoře máme ještě výstavu a ta se týká tureckého výletu, to je oblast Fethiye a je tam Kaykoy, což je město duchů, mrtvý město, obrovské město. Bylo tam 6,5 tisíce obyvatel a byli to převážně Řekové ortodoxní, kteří tam sdíleli nějak s anatolskýma muslimama tu vesničku. A po válce Turecko-Řecké v 1923 odsunuli Řeky pryč Turecka výměnou údajně za nějaký zase turecké obyvatele a ti muslimové, co tam byli, už to nedali, to byli zemědělci a to město opustili. A toho roku 1923 v 1957 tam ještě bylo zemětřesení, myslím, bylo 7,3 stupnice Richterovy a to dokonalo teda zkázu. Takže bavte se, dejte si vínko a kdyby někoho zajímali nějaký příběh té konkrétní dané fotce, vždycky, když se fotí, něco se tam stane, tady většinou kouzelného, tak pak osobně uděláme nějakou takovou ještě debatu. Takže děkuju, bavte se. Díry do toho, tak tam